Další vyřízenou objednávkou je objednávka s číslem 940, parní lokomotiva řady 365 od firmy Roco, osazená zvukovým dekodérem řady MS480, s novou ozvučnicí pro tento typ modelu, která je umístěna v kabince za strojvedoucím, nebo spíš pod ním, a osazená samozřejmě s nahraným zvukem od Jacka. Si natočí přední dvojkolí. To bude potřeba pořádně zajet. Protože v té přední části je model nejlehčí.